Pohraniční hvozd Českého království skrývá temnou hrozbu. Pod příkrovem lesního šera zde mizí beze stopy místní ženy a dívky. Strach, nezadržitelně klíčící v srdcích prostého lidu, tak obřádá hluboké lesy duchy, démony a nečistými silami. Místní pán, vznešený pan Egbert, je okolnostmi nucen pozvat na panství proslulého hulváta a hrubiána, rytíře Heřmana. Ten se za vydatné pomoci čtyřnohého přítele okamžitě pouští do vyšetřování záhadného případu. Egbert pevně věří, že rytíř svým pověstným důvtipem dokáže prapodivná zmizení osvětlit a vnést tak klid mezi jeho poddané. Hrůzné tajemství temného hvozdu však notně otřese i otrnulým hrubiánem. Chcete vědět, zda se rytíři podaří vyvrátit tvrzení o ďáblovo díle, nebo se sám stane obětí nekalé moci? Navštivte stránky janpatrikadamek.com a dozvíte se to v knize Mordýř.